Mám šanci. To si děláš srandu. Samozřejmě bylo by fajn, kdyby byla jako s Iris nebo Radicalem, protože by to bylo se ne! No. Dořitě, dořitě. Ahoj, já jsem Maki a vítám to z dalšího breaka tady s Pandou. Čus, já už jsem zdrhnul. Já ti dělám taky. Dneska tady máme hide and seek, ale musíte se schovávat v barvách za barvy. Jsi v té daný určitý barvě a když v té daný barvě seš, tak se hned to přetvoříš, jakoby no. No, vidím. Počkej, ale to jsem jenom takhle čekala, že tam můžu i blíst, a ne, že tam můžu jenom... Víte co, já se jdu schovat takhle. Spadla. Já nevím kam. Nějaký dvě holky nás tady chytají. Nevím, kdo to je. A to mi vůbec nevadí. Do zelený. Tak jsem teďka v zelený a stojím tady za plechovkou, takhle se jako mám schovat. Ty to vás viděj. Já to taky si říkám, že to přece nedává smysl. Já jsem taky schovaný za mlíkem, který je černý, jo. Ale ještě 10 sekund a nevím, co se teda potom stane. Jestli já nevím, jestli někam budu muset někam jinam, nebo jo, nevím. Pravda. Hrajeme to úplně poprvé a zkoušíme to, jo, abyste Ježiš, to pochopili. Musím k červený, musím k červený. Já musím být zelená. Jo, já jsem v červený, dobrý. Jsem dobrý, zelený. Dobrý. Já jsem v červeném bombónu. To je takový divný. No ale pokud v té barvě nebudeš, tak to já nevím. Taky nevím, no. Já si, takhle, podle mě, když seš venku, tak někoho chytneš. Ano. Že tě viděj. Ano. Ale když jsi schovaná v té dané barvě... Nějaká béžová, musí být nějaká béžová. Kde je nějaká béžová? Béžová. Tady dojíždí béžová. Vlasově, kde je béžová? Já nevím, to je bílá třeba. Ne, já potřebuji černou. Černá je nahoře mlíko. Tady mám černou. Tam. Jo, máš to? Nevím, jestli to funguje. Jo. Je to teda celkem chaos teda zatím. No ale je to velká mapa. Na to, že tam hledají dva lidi, tak i tak je to strašně velká mapa. Jo, jinak už po třetí. Už po třetí se mi dala červená. Fakt? Jo. Potřebuji žlutou, počkej. Vyskoč tam, jsem žlutá. Dobrý. Vedle mě Iris a stojí na lžíci. Okej, my pravděpodobně vidíme ty, co jsou takhle přesně bíle olemovaný, tak jsou to ty lidi, kteří se mají schovávat s náma, ty, co nejsou. Což bych čekala, že to bude spíš naopak, aby jsme věděli, jestli tam ten Seeker, jakoby, nebo Hider, takže tam je vlastně, Seeker. Jako modrej. Já mám být růžová. Růžová, to může být. A hrozně se mi líbí, že prostě jakmile se dotknete nějaký tý barvy, jak se dotknete nějaký tý barvy, tak prostě automaticky se prostě přetvoříte na tu barvu, nebo jako já nevím, s tím splynete, nebo nevím. No jasně, hele, Iris ještě hraje zelený hrnek a ty jsi vedle ní. Jo, já jsem ta lžíce. A je dobrý, no tak já jsem chcípla, bohužel růžová byla extrémně daleko. Máš být růžová prej. Ne, já jsem žlutá. Aha, tak nevím. To podle mě psalo tobě, nebo já nevím. Jo, je to možný. Jo. Nehejbe se to těch 17 sekund, takže ano, já měla být růžová. A možná se asi vyplatí být takhle na tom stole, protože tady je celkem dost barev. Právě, celkem fajn bar, no. Všechny barvy, které byste mohli dát, takže je celkem vyplatí, to tady budu pak taky. Ježíš, teďko asi mám být modrej. A ona má být zase žlutá. Počkej, ten Seeker kolem mě šel a nic, jo. Neviděl tě očividně. Tak to je ale hustý. No tak buď rád, že se vám to změnilo jako dostatečně rychle. To teda, teďka, no. To, když vy už budete mít modrou dokonce toho, dokonce kola. Počkej, jde k nám. Dobrý! Dobře vy! To je fakt cool. Čtyři jste přežili. To se mi fakt líbí takhle ty krásy, že to je takovýhle jako zajímavý, zase jako něco jiného, jiný styl to... hide and seeku. Přesně, tím pádem si musíme dát samozřejmě další hru, že jo, to by jinak nebylo ono. Mě hlavně Maki říct, co je tady ta kapibara mrňavá. Já nevím, ten nás právě chytal, nebo já ono. Já vím, ale to hrozně funny postava. Je to divný, jak to je ta hlava, ty kapibary. Jo, je to divný. Máme nějakýho taxiho. Dobře, a ještě druhý Seeker, kdo hledat. Bude? Mala... A, dobře, nejsme to ani jeden z nás. Milk Team. Oh. Milk Team, krásný. Tak jo. Zelená to může být tam. Máme prosím. Úplně zase tu samou mapu, což je celkem škoda na jednu stranu. A možná tady třeba jiná mapa ještě není. Je to taky možné, no. Jenom já potřebuju zelenou a zelená je ten hrnek. Já jdu zase na stůl. No, děti, já jsem u tebe. Jo, já tě neviděl. Aha. Já mám taky zelenou. Já jdu do hrnku. Jdeš do hrnku. Je to dobrý. Jinak je divný, že krabice Milky je černý. Chápu, že tam nemůže být bílá. Ale černý? Zrovna černý? Třeba černý bych chápala jako polotučný, nebo modrý jako polotučný, ale černý? No jasně no.
Jako ne, že ne, ale zatím mi to teda přijde, že to je extrémně jednoduchý to hide and seek. Zatím pravda. Je možný, že třeba ještě jako to dostatečně ty neumíš, ale je to strašně velká mapa. Já růžová. Tak, už jsem růžovej. Jsi růžovej. Je to strašně velká, prosím vás. A Maki zývá, již má Maki! Vždyť jsem byla na tý. Třeba už tak nějak plus minus ví, že se na tomhle místě prostě lidi schovávají. Ha, tak to je hnus? No to teda. Já jsem to chtěla ochcat, že budu takhle blízko něčeho, no mě to hned zabije. No tak to ne, ty si vím, že bys mohl být cíkr a vlastně se pohybovat jenom tady na tomhletom. Macha, jde tě zabít. Je to dobrý. Jsi si tím jistý, jo, teďka spadla. Jako... Tak jsem čekala, že dobrý, no. Jsi prostě jako neviditelný. A ne, že tě může přejít a zabít. Ježiš, červená, tady mám bonbon. Tamhle bydlička, dobře. Bonbon. Seš bonbon, tady je venda, jo, lidi, to je venda. Celkem, kdy lidi ještě dost často jsou, tak jsou vlastně tady ty krabice, ale očividně tam chodí taký seeker, který totálně zabíjí. Ještě vidím tady nějaký potenciální dobrý spot, tak bude tady to prkínko, to vypadá v celku taky dobře. Po případě tenhle ten stůl, ale pokud se tam dá dostat, že jo, to nevím. Hele, možná příště zkusím to prkínko, to mě celkem zajímá. Já bych taky šla na to prkínko, protože tam budete mít zase větší, ne že větší rozhled, tady máte fakt hodně dobrý rozhled, ale myslím si, že tam je takový to první místo, kam asi by člověk jako šel, protože je to na pravý straně a je to blízko. No jasně, jinak už po třetí se mi dala zase červená, takže já nikam nemusím furt chodit. No tak to je zase jako dobrý. Celkem jako jen čumem, no. To je schovaný jenom ty a radikal. Oh. Radikal je tam u modrýho, jo, vidíte to tady by kukoval. Má tam jednoho, sikra, ale dobrý. Sajku přežil. Já ho porazím, ti říkám. Za 20 sekund si myslím, že asi vyhrajete oba dva. Žlutá! Dobrý. No, dobrý, dal jsem to. Počkej, proč tam je radikal? On umřel! Jaj. Jako je jednoduchý, no, jako, že ne. Takhle jsem to měl celou dobu v plánu. Myslím si, že asi s tím jedním seekerem tak by to bylo strašně nadlouho, takže jsem ráda, že všichni dávají rovnou ty dva. Děkuji, jo, no, díky bohu. Tak schválně, kdo teda bude? Míte, že by mohla být větší šance, že bychom mohli být seeker. Tak očividně, ne. Očividně. Na prkínko nejdu, na ten stůl taky nejdu, takže nevím kam jdu. Já jsem na začátku zmražený, ale koukám kam jdete. Jo a vidím jenom, vidím jenom barvu a nevím kde jste. To je zajímavý, to je hodně zajímavý. Já nechci být černá, chci být tato zelená, ano přesně tady chci být. Dobrý no, tak nevím, nejsem si jako úplně přímo jako jistá. Tím? Víš o tom, že jsem tě viděl, kam jsi šla? A proto tady zůstanu. Proto tady zůstanu, protože jdeš úplně někam jinam. No jdu, já jsem si říkal, že jako to nepůjdu hned jako sbírat, že jo. Dobře. No a já jdu, tady mám laury, nazdar, pěkně děkuji, tak. A ty je vidíš, když jsou za tu barvu? Ne, vidím je vždycky jenom nějakou chvilku. Aha. Vidím někoho, teď vidím červenou nějakou evičku, nějakou černou evičku, nazdar. Podle mě, když jsou na špatný barvě, tak je vidíš. Aha. Jo, protože já jsem prostě třeba teď úplně totálně viděl na dálku, přesně tak, jak vidíš jako ostatní lidi. Takže... Když běhají. No, že zajímavý, jasný. To. Jasný, okej. Okay. Tady mám nějakou holku, šup, zelená, nazdar je mrtvá, protože byla prostě na špatný barvě. No a teďko půjdem kam, vidím někoho v dálce, tamhle vidím nějakou holku, tak... Co běží, no. No hezky po ní. Tak celkem špatný, když tohle slyšíte. Hlavně je na prd to, že já, jak to říct, že jsem docela jako pomalej. Oproti těla jako ostatním lidem, jako jo. A já si myslím, že to se ti jenom zdá. Pojď sem nějaká Ališa. No tak. Ališo, pojď sem. Já si myslím, že se ti to zdá, že seš jako rychle jako ostatní hráči, no, jenom prostě. No jsem rychle jako ostatní, ale to mě právě na tom štve, že jo. A tak zase musím mít nějakou šanci před tebou týc. Ne. Nesmíj. Já chápu, no. Tak ale tak chcípí, ježiš, musíš skákat furt jak dement? Tich jsem se jí dotknul, tak o co go? Že se třikrát dotkl a prostě nemůžu jí zabít, jako jo. Nemůžeš jí zabít, okej. Okay. Nechápu, nevadí. Já jdu teďko na náš hezký stoleček, tak tady máme nikoho, nemáme tě nikoho, dobrý, tady možná v bombonku. Kolem tohohle, vevnitř, co takhle? Vevnitř, tam jsi skákal ty, viď? No právě, ale jsem tady nikoho před chvilkou viděl. Ale tady! Čau, kámo. Dobrý, mrtvej. Tady není modrá, fuck off. Tamhle vidím v dálce radikala, jak se schovává, takže asi půjdu za ním. Jo, počkej, vody tam někdo sebral, tak nic, tak je to hotový. Tamhle vidím, že se někdo schovává dole.
Tak já tam rychle taky zajdu k těm krabicím. Maki, čau Maki! Zbyla celou dobu ty, co se tady schovávala, ne, dobrý, no. Já tam teďka teprve běžela, protože jsem neměla nikde po ruce modrou. Jo, tady jsem zapil teďko Iris. Jo. O, my jsme to dali! Dobrý, dali jste to, proto tady to ukončíme. Cože? Věřím tomu, že Venda bude dobrý. A nebo dáme ještě jednu hru. I když teďka bych mohla mít větší šanci být Sikria. No, mohla, no. Takže dáme ještě jednu hru. Teďka nás je tady celkem dost, ale mohla bych mít šanci, když už jsem tam tak... Mám šanci. To si děláš srandu. Samozřejmě bylo by fajn, kdybych byla jako s Iris nebo Radikalem, protože by to bylo se... Ne! No. Dořitě. A jo, by tam fakt jsme zmražený a vidíme, kam běžíte. Jo, právě no. Už je takový docela dost napr, teda ne, že ne, no. No jo, no, všichni jsou hlavně tady na těch krabicích. A teďka utíkají. Ještě 13 sekund. Je celkem dost času. Je no, právě. Tak Maki, pojď. Jdeme, Iris, jdeme, to zvládnem. Pojď sem. Pojď je to, Maki. Pojď sem. Tady nějaký týpek. Pojď sem. Maki, je to fuj. Je to fuj? To je blbý, co? Holka, jedna, další. Tamhle běžej hodně daleko. Běž pryč. To já tam, ne, věřím tomu, že tam nebylo. Dobře uhýbá, ale, počkej si. Jak jako, že se dostáváš nahoru, no to je hru svábnosti, ale spadla si. Mám tě. Dobrý, kdo jalo? Tamhle týpka běží hodně daleko, ale tu nechám bejt. Dobře. Jo, vás se celkem dostáme. U těch krabic je tam dost lidí. Ty fuku, vás tam je! Jak buch! Já tam nebyl. Je ta Radikal právě obřel. Dobrý, máme další týpku. Tamhle někdo běží, okej, okay, tak proto si jdu já. To je daleko celku. Proto si jdu já. No tak ono jako to, tam skáče na koštěti. Si chce být čarodějnice, jinak tady sbíráte i coiny, sice nevím zatím k čemu jsou, ale to je úplně jedno, si myslím. No v lobby, že tam můžeš kupovat nějaký pety nebo co, no kravina. Dobrý, tak kdo, nebude tady někdo? Běž pryč. Ty tady nejseš, prosím tě. Kde jsem já teda? No to já nevím, kde seš. Protože jsi to říkal i předtím, víš, když jsme byli na tom parkingu, takže ti nevěřím. Já si myslím, že Iris je už viděla. Neviděla. Viděla. No ale nezabila mě. Tak to je špatný. To je pohoda. Pohoda, Jazz. To je tady nějaký týpek tady ještě tady na těch krabicích, já nevím, kde to je. Já. Já už tě zabila. Víš, jak jsem se já prozradil? Já jsem napsal, haha, no a ona viděla celou dobu tu mojí zprávu podělanou, že jo? Ale víš, se živí, kvá tebou může procházet. To co, to je kravina. Tam má stál na místě týpka? Celou dobu a vám mnou procházela prostě. Ty vole, tady máme mít týpku, já nevím, kde je. Ty vole, tam je. Tak to je určitě, ty vole. Kde ta týpka je? Václave, no tak ty vole, 3 sekundy. Já nevím, jak jsem dělal, tady si dává spechtej, sorry. Nevadí, ale já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Doufám, že se vám to líbilo, zahrajte si to, je to celkem zajímavý, zase něco jinýho. My se uvidíme v dalším díle, teda v dalším videu, chápeme se. A mějte se krásně a čus. Čus.